Tak, můžeme začít dneska. Tak, sešity máte otevřené. 26. hodina v Ukaři, 28. Emo Bočko. Téma dnešní hodiny je to číslo projektu 1003, Krimiš. Ano, kritické myšlení, téma nebo otázka je vezmou nám roboti práce. Jak to bude probíhat ta hodina na začátek, když je připravené video, tak vám pustím video. Je to vlastně rozhovor tady těchto dvou dialog. Nemůžete něco přečíst? Já už mu to čtu. Tak se podíváme na to video, které trvá nějakých přes 17 minut. A potom na základě toho videa budeme pracovat dál s tím, že bych vám dala, i mám tady papíry, dvě otázky, na které byste odpověděli a já bych je oznámkovala. A to by byla vlastně asi poslední známka, protože potom známky uzavřeme. Tak zeptám se vás, ještě než budeme, než to pustím to video, co to je kritické myšlení? Už jsme si to říkali minulou hodinu. Kritické myšlení. Co to je? Někdo se pokládá ty otázky, že nějaký ty, že prostě, že budeš špatně vůbec. Pracovat s rozumem a logikou. Že ono to navazuje, my už to kritické myšlení jsme dělali dvakrát. Takže je to o tom, abyste, když něco slyšíte nebo vidíte, abyste nad tím přemýšleli, jestli je to pravda, jestli je to možné, nebo jestli to možné není. Abyste se zkrátka tadyhle dokázali v těch informacích orientovat. Takže dnes o těch robotech. Tak co myslíte, vezmou nám roboti práce? Nám ne, protože my jsme dětší, ale ty dětší tři nejsou, a dělali třeba dobře celou pásu, tak nás se těm automatizace, se to chytí prostě dělat ty poslední, vytratí, že jo. Vy se tomu smějete, čemu se směješ na to? Co? To může být pořád se vzděláváme, že jo, takže pořád nejsme úplně jako by chytří. Tak já to přesměl, a mám se bát, a kdo se má v řádu, jak, za jak dlouho se o tu práci máme bát? Dožiju se toho já. Dožiju nás tady už odravo. Máte mu pustí o rádio. Dneska řešíme roboty všech druhů a profesí. Řešíme, jaké veškeré práce jsou schopni v dnešní době roboti zastávat a jak jsou to. Okay. Jestli je to střepy, anebo jestli je to opravdu ta profese jde plnohodnotně. Třeba, že jo, Google, tak když já prostě řeknu OK Google, teďka tady to poslouchá, což mě, že jo, že jsem mluvil, tak to mám hladě, ale já můžu prostě říct OK Google, zbuď mě za minutu. A prostě tenhle příkaz je jednoduchý, teďka nastavil budí, necháme to tady, jo? Prostě a ono to teda jen za minutu udělá to vlastně v celou další minutu, ale prostě, že tyhle věci, takhle prostě člověk může dát příkaz, ale jak je dneska? A řekneš, jak je dneska, jo? A ono chápe, že jak je dneska, myslíš, jak je počasí. To znamená, že když se říkám, vlastně ta empatie v tom krásném světa je ta, že vlastně ty, když tu chvíli s tím zařízením můžeš mluvit jako člověkem a ono ti rozumí, tak pak se mnohem jednodušeš naváže jako ten... Přesně, no a to máš to samý až s tímhle typ jako vidličku, že jo, řekne, podle tu vidličku, ale to nás jde říct, jakože a podá ti to říct, myslím, co že rozumí těmhle věci. Mně se právě ta kombinace, protože já jsem tady měl připravený všechny možný profese jako lékárníci, přesně servírky, něco jako ten sluha, který už takhle to funguje, toho tady tak konkrétně nemám, a to je... Já říkám, je to hovadina, je to absolutní hovadina, myslím toho, ale že prostě víte, já nenastavu teďka podíkejme způsobem, to je tady. A mně se právě líbí, jak oni každý to vypadá, že ten robot takový má nějaký svoje účely, každý já vypadá to tam svoje roky. A když to všechno směřuje stejným směrem, to znamená, že ty roboti jsou čím dál účinnější, ve smyslu jsou schopni pojmout víc informací, víc orientovou prostoru, a líp jsou schopni zvládat ten interfejs jednání s člověkem. To znamená, že už to není tak, že by se měl, ano, máš některý třeba v lékárnácu roboti, který čistě ty tam přijdeš, spotřebuješ tady ten like a on prostě je schopný jakoby říct na základě nějakých věcí,
jako jestli nějaký ty dál, kde dělá, tak tam jsou nějaké rozpoznávací super, uvnitř. Ale jde o to, že to jednání s tím člověkem pro to, že on ti nejenom přinese to pití, ale on je schopný už reagovat tak, aby ho nalil, aby ho nevedel, je schopný ti říct tak, jak se dneska máš, to byl ten butler, a já jsem všiml, že ale že máš tam tak rýt. Mám ale dopřijde a říct, dělal bych si čaj, a ok, tak přednostka čaj, tak jak se dneska máš, je schopný říct, co se třeba, nebo ženská je schopný jako nějaký poznat základní věci a jako na to navázat, třeba, a tím se pádem učí. A mě se líbí ta věc, že co to možná snědl už v jednom videu, že existuje projekt vzájemného učení robotů. Taky jsem se to nepřipravil, já tam na popisek, protože já tam někde otevřený, nechci to někdo hledat. Tady už funguje, myslím, že má původ v Indii a funguje už zhruba 3-4 roky. A myšlenka je ta, že je to něco jako obrovský robotní cloud, kde vlastně ty roboti budou napříč profesema, napříč všim, budou komunikovat a učit se. To znamená, že pokud bude v Americe robot, který zjistí, že já nevím, prostě tady, když mě jede do bahna, tak prostě se mu blbě jede, nebo prostě když tady to, když mu řekneš, podej mi tohle a on jako hledá databázi, nevím co to je, to řekneš, to je prostě sůl, ne asi. A nejenom na druhý straně světa, někdo řekne, podej mi sůl, ale on, a tamhle se to nevím, rozvěděl a takhle. Což jakoby má hodně zajímavý, že potenciál, možnosti učení. Mě v tomhle, tady vlastně máš, určitě tam budeš mít volta, jo? Jo. No, to je superpočítač, no, já jsem jasně ten A teďka tam je, tam byl vlastně ten superpočítač, který hrál Jeopardy, jo? No. A Jeopardy je jako tam, tam se jako rozkojí. Vlastně v podstatě, akorát, že Jeopardy je ten trik v tom, že člověk dostane odpověď a musí položit otázku. Jakože to, což je trochu jako jiný právě ten styl toho. Ale o co? Co bylo právě na tom dobrý, že tam, když hrál ten počítač, tak ten počítač neměl nějaký, jakože by dostal nějaký jiný input, nebo takového, že pro něj přizvystavil pořádně jako nějaký software. Oni jenom ho jako naučili, jak se ta hra hraje, a on už jí hrál dál, jakože tak, jak měl, jo, a vyhrál. Ten poslední